get some tequila. Takže bezaneděl vám zvítám do dalšího videa a dneska tady máme opět aktualizace a v žádném případě nejsou opozdění a přesně dneska je středa a dneska byly vydané tady ty aktualizace, na který se jdeme podívat. Uvěříte mi to? Já se strašně moc omlouvám, ale my jsme se nově stěhovali a nebyl nějak čas, pak tady ještě se trošičku řeší různé věci, takže se tady často vrtá, bouchá, takže za to se omlouvám. Každopádně, to, že mám nový pokoj, nebo nový vlastní pokoj, tak budeme moc natáčet hodně často, ještě teda vyřešit školu nějak. Jo, jsem z toho nadšená a jsem strašně ráda, což nám otevírá úplně nové možnosti natáčení a mohli bychom natáčet i často a budu moc klidu streamovat a oh my god. Dobře, teď tu máme nějaký aktualizace, dvoje, s tím, že s jedním jsou ty příběhové questy, jestli se nepletu. A pak jsem tady koukala, že jsou tady tyhle ty indiánský asi, indiánský challenge, každopádně. Mně se to moc nelíbí, nebo minimálně tady na těch vlasech, tak je to prostě takový divný, ještě to stojí star coins. Přijde mi to, to se mi tady upřímně nelíbí, každopádně to je jenom můj názor. Byly přidaný nový zkratky, třeba že X-kem takhle slezete dolů, což fakt jako je dobrý. G-čkem otevřete klub. Jo, to už tady bylo. Jo, a péčkem, že vám se skočí na zem tady ta veverka, nebo prostě ten pet. Což je fajné. A potom ještě s F11, že vám to schová tady ty usery, ale mně tohle to nefunguje. Nevím proč, ale to nevadí. Potom, co tam bylo ještě novýho? Asi nějak nic, když tak se koukněte na stránky. Tam je to všechno napsané, anebo jsem koukala, že je nově tady controls. Takže to tady máte jakoby vypsaný, kdo co dělá. Takže to je fajné. Tak. Já potřebuji najít, jestli tady je někde schránka, což tady prostě někdo musí vejít. A pak se vrhneme na ty questy, ale já myslím, že jsou to příběhy, já myslím, že myslím, že to úplně nebudu číst. Já jsem moc ráda, že jste mi poslali určitě moc krásné dopisy, ale já se strašně o tom mluvám, ale nějak na to nemám čas to celý přečíst. To je živý? To je živý nebo je to? Nebo je to jenom... Oh my god, that's so cute. To je jinak z kódu, co byl daný na Instagramu. A chodí to? Nechodí to. No, to je jenom prostě roztomilý plišáček. OK. Snad se na něj nezapomněla. Vím, že teďkon mají být Švédi, tyhle ty aktulky, co jakoby budou. Každopádně mám tady dvoje questy, nebo snad je to quest. A tady to by mělo pokračovat jako příběh jako takovej tady, takže se asi na to vrhnem. No, dneska se mi vůbec, ale vůbec číst angličtina nechce, takže se omlouvám, ale tentokrát to prostě nebudu překládat, takže ani nebudu nějak asi vidět, co se tam děje, ale tak snad to nějak vládnem. No, když tak si to stopněte, jestli si to chcete přečíst, ale já to klikám asi tak rychle, že ani nebudete mít šanci. Aha, jdeme závodit. Počkej, ty budeš běžet po slepu. Počkej, mám na tebe čekat, nebo? Asi ne? Dobře. Natko, to je přesně ten důvod, proč by si to měla číst? Kdybys nebyla líná. Nějak fakt nerozumím, co se děje. Každopádně určitě porazíme, protože chudák jako po slepu. No, to vymýšlo. Wow, mně se líbí ty lidi tady. Mně připadá, že přidali hodně takovýhlech, jakože NPCček. A to pěkný. Jsou tady, mají takový zvláštní styl, celkově jako oblíkání. Hodně se mi to líbí. A my hrajeme teďkon RPGčko na Discordu, kdo by měl zájem. Ohledně teda, jak jsem dělala Horsquedy, tu reklamu v uvozovkách na to. Tak to se nakonec konat nebude, protože majitel v uvozovkách, tak se mu nějak do toho nechtělo, že neměl čas a tak. Každopádně tam s náma hraje na tom RPGčku, sice je to udělaný, takže jsme na skupiny, ale kdybyste někdo měl zájem, tak je to RPGčko ohledně toho, co píšu na Wattpadu. Sice to není dopsaný, ale na tom Discordu je všechno vysvětlený a kdo by měl teda zájem, tak napište určitě do komentářů. Je, já vás tam ráda uvidím. A jdeme pokračovat.
Jediný, co jsem chtěla říct, že je tam vesnice Vela, která je plná jakože magusů. A nějak takhle jsem si jakoby představovala, ne úplně. Ne úplně takovýhle jakoby v uvozovkách starý styl, ale jakože budovy hodně ze dřeva, ale tak jako moderně. Nevím ještě, jak to přesně má být, ta vesnička. Ale nějak takhle jsem si to představovala. Já doufám, že vám to nevadí, že to nečtu, ale dneska jsem fakt jako chtěla úplně, že si klidu, si k tomu sednu a natočím. Díky tomu novýmu pokoji, tak mám v plánu úplně dotočit Tomb Raider, dotočit Bioshock, rozjet The Walking Dead, a různý, a různý takovýhle další hry. Kdyby mi utáhl počítač lolko, nevím z jakého důvodu, ale prostě lolko mi nezvládá točit fraps. Což je škoda, protože se u toho dost často nasmějeme. Teďkon mě Rogis poslal. Rogis mě pozval na stream, který se bude konat ve středu, doufám. Někdy okolo 7 hodiny, takže určitě bych byla ráda, kdybyste tam přišli a přišli jste se podívat. Pardon. Protože Rogis je vážně fajn a má hezký videa a líbí se mi, jak se do toho prostě celkově ho se i hodně baví, což je hodně vidět a dost toho hraje na rozdíl ode mě, takže tam máte takový ten zájem fakt jako k té hře. Neříkám, že já jako Sesko nemám ráda, ale každopádně celkově Sesko hraju hlavně kvůli natáčení, aby jsme to společně jako procházeli, protože samotnou už mě to tak jako přestalo bavit a nějak nevím vždycky, co tady mám dělat. A já jsem chodila hrát jenom příběhy, ale jakož hrajeme to RPGčko, tak už ani nemusím. O to bych fakt jako asi nešla, protože mě hodně baví natáčet Sesko. Dali. Hlavně teď, když se jako Sesko začíná rozjíždět prostě i grafikou a tak všeobecně. Takže sice jsou to hloupí koníčci, ale víte jak. To je fakt hustá, to se mi líbí. A bye. Vůbec nevím, co se děje, ale bye. Jo, Natko, kdyby si to četla. Ohledně toho, že když nemáte veferu nebo si mě chcete přidat, tak je to asi úplně jedno, protože jak říkám, na Sesko už nechodím a když fakt přijdu, tak úplně se mi nechce odpovídat veferu, protože je líná Natka. Jo, ještě jsem měla v plánu, že rozjedu Batmana, což já jsem hrála chviličku, já nevím, tak hodinku hry prostě. A docela mě to začalo bavit, což je fajn a myslím si, že by to byla i sranda natáčet, protože se tam objevuje Harley Quinn a myslím si, že když řeknu slovo Harley Quinn, tak všichni budou oh my god, Natko, to musíš natočit. Ale ne, celkově i ta hra, jako líbí se mi ten styl. Ani se mi to tak neseká, jede to docela na vysokých detailech. Ne nejvyšších, ale docela vysokých. Takže si myslím, že by to bylo fajn, kdybychom to takhle natáčeli. Ale nejdřív chci rozhodně dotočit Tomb Raidera. A pak jakoby až začít ty nové hry, protože pak by v tom byl strašný zmatek a já jdu úplně na druhou stranu. Avšak doufám, že se na to těšíte, protože já se na to hodně těším. A to je přesně to, co jsem chtěla, prostě rozjet úplně jiný hry než Sesko. Je mi jasný, že ne všichni na to budou úplně koukat, nebo že to bude bavit, ale přitáhne to prostě nový lidi na tenhle kanál. A bude to fajné, na mého. Já úplně miluju celý mistvo, jako to hudbu a celkově. My takhle děláme ty. To je hustý. Já nesli to... Ne! To zní fajn. Let's go to start, vidíš? No, to je třeba to. Pauš to stav, Natália. Gets free pony! Jo, všichni dostaneme sponíky zdarma. Free ponies? I don't know about this. No, já taky ne, ale bylo by to fajn. Jde tam množit na poníku, no. Život je občas život. Jo, tady zase dejta. Já jsem nekoukal ani na žádný video o těchto questech, tak doufám, že začal Rogis si to aspoň čet a překládal to nebo tak. Že abych si poslechla, o co tam jde, protože pochybuju, že bych si dobrovolně k tomu sedla a znovu si to přečetla. Ale slyšela jsem, že se Skopry už podepsalo nějakou jakousi smlouvu, ve které je prostě napsaný, že se Skopry v češtině. A nevím, kdy to teda dají, ale myslím, že to bude hrozně fajn. A jestli to tak bude,
tak bych chtěla založit nový účet, kde bychom šli znova ty questy úplně od začátku, všechny questy, a společně si to prostě četli. A dostali jsme, aby jsme prostě věděli, o čem vlastně to sesko pořádně je, protože většina z vás, přiznejme si to, prostě nevíme, co se tam pořádně děje, takže jako nějaký věci jo, ale úplně ne všechny. Aha, jdeme sbírat nějaký berries. Cloudberries. Máte divný odrůdy teda. Prosím, ať nebudu muset člizat, no tak, jo, dobrý. To si pamatuju ty questy, které jsou... Možná, že jsou na začátku, jakože k Valentínu, ne? Jak chodíte do lesa sbírat jahody a borůvky a tak. To mě celkem baví, to je takový... Takový pohodový, si myslím. Mě takovýhle questy nevadí, jakože jít a něco sebrat. Asi jako spíš lepší, než jít a s někým si popovídat. Celkově i třeba, já jsem zvyklá, nebo byla jsem zvyklá na takový RPGčka. Teďko nemyslím ty textový, ale jakože hry. Tak jsem byla zvyklá na takový questy jako jdi a zabij tuhle stvůru, jdi a přines mi tohle ty stvůry. A tady je to takový prostě fakt jakože jdi a pokecej si hlavně a občas něco udělej. A tak jako asi fakt jako by bylo divný, kdyby tady začaly běhat nějaký příšery a my vytáhli meč a byl by masakr. Natko, na co to, o čem to přemýšlíš, tohle je hra o koních. Tak, tady máš ty berries. O, jsem se lekla toho autobusu. No, zajímalo by mě, kolik z vás má stavy v Mistfallu, protože jelikož kvůli tomu teleportu, tak si myslím, že to není ani tak jako strašný od celého světa. Celkově si myslím, že by měli udělat prostě to, že se můžete portnout z jakého auta kamkoliv a ne dělat to podle oblastí, protože prostě je to pak škoda, protože ty questy jsou v takovýhle části, jako uprostřed v podstatě hlavně. A je to takový, že když si dáte někam jinam stáje, tak jste takový odtržený od světa. Je to škoda, protože ty stáje jsou pak nevyužitý. Já říkám, že tam není nikdo, ale mohlo bych tam být víc. O, další závod. Ty, ještě, že jsem si zelenou nevytrénovanýho koně, kterých mám docela dost. Já jsem říkala už ze srandy na streamu, a že bych potřebovala nějakou staračku a myslím si, že už jako to fakt tak je, že fakt budu potřebovat. Ale úplně nevím, nechce se mi svěřovat někomu cizímu účet. Ale asi budu muset, nebo muset udělat někomu radost, protože úplně po té staročce samozřejmě, že budu chtít, aby prostě trénovala koně, ale nebudu po ní chtít, aby mi dělala každý den prostě úplně všechny daily a takovéhle věci. Možná jako jediný reputaci, ale tak to je všechno. A jinak na tom určitě by mohla být prostě normálně hrát i klidně si pozvat lidi do friendu nebo tak. Protože si myslím, že je to škoda, že tenhle ten... Prostě v tomhle určitě je hodně peněz a myslím si, že by to mohlo dělat prostě radost víc s lidem než mě. Takže to bych taky chtěla nějak vyřešit. Prosím, hlavně mi teď napište do komentářů, Natko, já budu tvoje staračka. To mi prosím vás nepište, jo. Protože já na to odpovídat... Protože já na to odpovídat nebudu, to je karma prostě Natko. Tak, ale už víme kam jet, už víme kam jet. Takže fakt prosím vás nepište mi Natko, já chci být tvoje staračka. Já na to odpovídat nebudu, hlavně takhle úplně přes YouTube se mi to řešit nechce, což doufám, že chápete. Jinak ty Švédi vypadají zatím hodně fajn a já jsem nějak nepostřehla, vím, že lidi jako věděli, že budou ty Švédi, já jsem to teda vůbec jako nepostřehla. Ale netuším, jestli to budou jako nový, anebo jestli se nám ve stáji promění ty naše, protože já několik těch Švédů mám. Několik, myslím, že mám dva Švédy? Možná jednoho, nejsem si teď úplně jistá, to musí znít strašně, že nevím, jaký mám koně. Oni jsou strašně ukecený, kde postojí to, jestli to bude v češtině a budeme to číst, tak myslím, že mi bude z toho líst hlava, kolem. Dobře, to by continue, to je fajn. OK, takže jsme dodělali nějaký quest, vůbec nevíme, po co tam šlo, ale tak to vůbec nevadí, komu to vadí? Mě Radko, mě taky. Já hlavně doufám, že teď běžím správně, protože já úplně nemám tu reputaci, co bych tady měla mít, jo, přesně na tenhle race, ale jo, je tam nějaký quest, takže to je fajn, nevím, jestli to k tomu patří, každopádně tam prostě jdeme. Dobrý večer. Tak, co nám řekneš? To nevím, protože to číst nebudeme. Wow, Natko. Jediný, co
je na tom hezkýho, že mi dává reputaci. Oh, wow, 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 počkej. To bylo moc drsný, tato animace na mě byla moc drsná, tam se hýbalo jako kolo. What the fuck is going on? Ne, celkově mi to přijde vtipný, když se objeví něco takovýto v té hře, jak na to nejste zvyklí, tak... To si myslím, že je škoda, ale vím, že jako v poslední době se hodně polepšili v těchto těch animacích, takže je to fajn. Už tady podle té holčiny asi vidím, že budeme muset slíst, což mi fakt radost nedělá. Mhm, přesně teď. Ty, ta zkratka je úžasná úplně. Oh. To mě hrozně vadilo, mě totiž vadilo fakt na tom slezání, že musíte tu... To prostě myšku pracně úplně přesunout na to místo, víte, jaká je to práce, to je taková námaha, abych toho nezhubl. To asi půjdeme takhle, odklízet. Tak, pojedeme dál. Jo. Oh, animace. Já nevím, jestli je to pravda, ale slyšela jsem, že už jako je otevřená další část Mistfall, ale myslím, že to asi jsem jenom tak někde zaslechla. Jakož fakt jako celkově Sesku nějak takhle moc úplně hodně nevěnuju. Ale těším se, až bude opět nová oblast, nebo část téhle oblasti. Mně to přijde strašně vtipný tady ta beberka, ona prostě jde a pak chytí takový šok prostě. Tohle to je ta toho vánočního kalendáře. Tu normálně mám někde uklizenou. Jak lištičku se asi kupovat nebudu, ale těším se na další zvířátka asi bude. Mně se ani jako, nechci říct, že se mi nelíbí, ale mají takovou zvláštní grafiku, která mě nějak jako nesedí u těch zvířátek. Vím, že se to hodně lidem líbí, ale mně se tam na ten styl tak nějak moc nepáčí. Ale jsem ráda, že aspoň takhle máme nějakýho frame. Jo, aha, na čas ještě, to je fajn. Tak pojď. Porendej to na čas. Šup. Jo, takhle to budu muset to, jo, aha. Dobře. Tak pojď. Počkej na mě! Zbláznila. Jsi to udělej sama. Madam si sedí, ty jo, v autě a my tady musíme makat. 14! Takový práce! A přitom je to vsazený v nějakým kameni, to by nikdy neodtáhla sama jediná takhle holka. No tak to ne. Ale chápu, že... Podle mě to tady dali, protože ta část třeba nebyla jako dodělaná. Museli to nějak za to zadělat, aby tam hráči nalezli a nešmejdili. Ještě jsem se nekoukala ani po těch hvězdách, co je tady v Mistfall, co jsem slíbila u jednoho videa, který nemám ponětí, jestli jsem vydala. A já doufám, že jsem ho vydala. Ale bojím se, že jsem ho nevydala. Oh. Tak. To je všechno, nebo? Ne, jo, to je všechno. Tak jo. Takže jsme sundali jenom to. A tak je to lepší, že když jsme to sundali my, než aby jsme se připojili jednou na Sesku a prostě to tady nebylo. Myslím si, že to je takový reálnější a lepší. Oh, každopádně se podíváme takhle sem. Hop. Hustý, na to se dá vlézt? Prosím, ať se na to dá vlézt. Oh, ano! Oh, to je hustý. Oh. Ještě vím, že jsou nějaký portály do Pandory, nebo byly, nevím, jestli pořád jsou, ale byly minimálně. Oh, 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 oh. No, já se tady s vámi rozloučím. Děkuji, že jste se koukali. A doufám... Tak, doufám, že vám nevadilo, že jsou takhle opožděný ty aktualizace. Každopádně určitě se máme těšit na nové věci, na což já se hodně těším. A děkuji, že jste se koukali a zatím někdy čus! You stole my heart of God.